Musím vám říct, že naším cílem je změnit svět. Právě. V záchodě je mrtvej někdo známý. Žádnou paniku! Tam dole mě to svrbí. Jo! No. To je snad ještě horší. Tatovej bucla, to uctej voka! To je teda fakt hloupý sen. Dovolte mi, slečno, abych si vás teď okamžitě odvezl do kostela. Cože? Fakticky?